Zdravím vás, přátelé. Já jsem Pepa Pulášek, alias Mr. Invecto, a právě jsem dofotil tuto úžasnou slečnu Anetu. Dofotili jsme na projekt Invecto. Projekt Invecto je jediný svého druhu na celém světě a dělám ho jenom já, proti méně chápavé, nikdo jiný. A na tohle si vybírám takový fajnový slečny a modelky, jako je tady Anety. A já bych se tady Anety zeptal, jak se jí dneska se mnou fotilo. Dobře se mi fotilo. Mně se fotilo taky velmi výborně. Jsem tady Anetce chtěl moc poděkovat. Doufám, že spolu nefotíme naposledy, protože Anetka je úplně wow. Tak uvidíme, jak se domluvíme. Wow, domluvili jsme se rychle. Tady Anetka si na mě sice počkala, ale vyplatilo se. Vzkaz pro slečny... Blablabla. Vzkaz pro slečny, co by se mnou chtěli fotit. Neodmítejte mu to na poslední chvíli. A jinak bychom chtěli pozdravit všechny naše fanoušky i tvoje, že? Jo. Čau, čau. Zdravím všechny, kterým se líbí Invecto. A tak bych chtěl pozdravit i všechny, kteří mě nemají rádi a kterým se Invecto nelíbí a dobře vám tak. Čus. Ahoj.